Dvě nové krásky. Teď je vhodná doba lépe poznat kluky, vaše potenciální partnery. Si už brousí zuby na kluky. To jsou dobrý, všichni. Že? Hmm. A po ledovém dobrodružství? Čeká vás hra Ice Ice Baby. Dostanou šanci některého si ulovit. Dnes se držte, protože vás čeká první párování a první kopačky. Love Island. Dnes po 20. hodině na Vojo.